Písemné násobení, vyvození, strana 53, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Prohlížím si úlohu A a vidím ve všech příkladech stejná čísla 15, 6, ale pozor, násobení je pouze tady. Tady se jedná o odčítání a zde se jedná o sčítání. Takže v tomto cvičení nám je připomenuto, že umíme i písemné sčítání, odčítání, a nyní jsme se naučili písemné násobení, takže aby jsme to nepopletli, tak v čem se písemné sčítání, odčítání a násobení liší? No v tom, co se u kterého, u které písemné operace dělá. Takže u sčítání říkáme plus. U odčítání a kolik je? a u násobení říkáme krát. No ale v čem je to všude stejné, že začínáme odzadu, nejdříve od spoda nahoru, od jednotek a potom od spoda nahoru pokračujeme k desítkám. Tak, fajn, takže sčítání. 6 plus 5 rovná se 11. Jedničku napíšeme, jedničku připočítáme k desítkám, 1 plus 1 rovná se 2. 15 plus 6 rovná se 21. Odčítání. A kolik je? Od spoda nahoru. 6 a kolik je 5? Nejde. 6 a kolik je? Počíme si desítku. 15, 9. Vrátíme. 1 a kolik je 1? 0. A 0 dopředu nepíšeme. 15 minus 6 rovná se 9. Násobení. 6 krát 5 rovná se 30. 0 napíšeme, trojku si necháme na později na přičteních k desítkám. 6x1 rovná se 6, a nyní přičteme 3 rovná se 9. 15x6 rovná se 90. Stejná čísla, různé operace, no a vidíte různé výsledky. Tak pozor, aby jsme to nepopletli. Zkusíme si ještě cvičení B opět stejná čísla, 21, 4, no ale různé operace. Tady je sčítání, tady je odčítání a tady je násobení. Tak jdeme na to. 4 plus 1 rovná se 5. 0 plus 2 rovná se 2. 21 plus 4 rovná se 25. Odčítání. 4 a kolik je 1? To nejde. 4 a kolik je 11? Půjčili jsme si desítku. To je 7, sedmičku napiši, 1 vrátím, 1 a kolik je 2 a 1. Takže 21 minus 4 rovná se 17. No a nyní budeme násobit. 4 x 1 rovná se 4, 4 zapíšeme, 4 krát 2 rovná se 8. Tady jsme nic nepřipočítávali. 21 krát 4 rovná se 84. Tak, teď se podíváme, jestli jsme počítali správně. Počítali jsme správně, no a vy, pokud si to potřebujete ještě více procvičit, pokračujte v úloze C i D.